This product is not yet ready. Takže já vás vítám u našeho dalšího videa, tentokrát bonusové, je to z Asonauts, je tu se mnou. Jo, to zase já, Flamer. Kdo jinej? Já bych neřekl, že to je nějaký bonusový, jo, protože bych řekl, že to bude asi druhá nejnatáčenější hra, co bude. Možná pro tebe, no. No tak jo, no, ty budeš natáčet Call of Duty. No jasný, no. Call of Duty. Call of Duty. No, za debil. Já jsem si zvolil, já nevím, jsem přesně čte, jestli Rayleigh. Asi Rayleigh. No, A co jsi vzal ty vůbec? Já jsem si vzal... Ježiši. Moji klasiku, ale teďka jsem zapomněl, jak se to jmenuje. Určitě ty myslíš taky o toho plivance? Jo. Prostě... Takovej... Jo, Gnola. Týmo v téhle hře. Týmo v té hře, no, přesně tak. A hrajem proti botům. To bude velmi funny. To víš. Jo, on tady čeká už. Ale jak do mě jde. No. Myslím, že se do toho asi... Ty vole, on mě odhodil ten svůj. Co tam dělá? No. Nice. Hezký to bylo. A tak jako proti botům. No jo, dobře, ale stejně. Já jsem si zvyknul, mě štve, že u každý ty postavy ten mezerník je jiný. Nevím, jestli jste slyšel to video, ale moc nechci asi slyšet v tom hovoru. Jo, tak musím se trošku blíž. Nebo jestli je to tím, že mám na hlasu. Já ji nemám zase tak moc na hlasu. Tím jsem to všechny zabil já. Super. Asi další kill. Jo, ten je můj. Není. Je? That poison. So OP. Já jsem si říkal dávat Včko z ligy, víš co, aby utekl. Jak tam nejsem žádný. Nedostávám nic moc, kradeš. Padni. Jasně, protože potřebuji heala, hoši. Tam nejsem, jo, už jsem myslel. Nebyli tam před chvilkou. Někdo je vyžral. Sejmete za mě. No. Oni vždycky utečou. Já je totiž nevidím, já teď že... vedle! Jsem skoro mrtvý. No, já jsem ho tím netrefil. Tohle a snížit cooldown. Je teda většinou hraju Zone Star, ale dneska jsem si vzal tu moji oblíbenkyni druhou. Já jsem mu vyžral všechny healy tam. Kde? Ježiš. Myslím, že šetří ten snipe. Loho, jak to? Asi věděla, že to nemá cenu, tak se to. Nevadí, když si tady dám farmu na tom topu. Jo, vadí, nekecám. Tak jo, nebudete mít díly. Ne. Migrating host? Kdo je teďka? Prosím. Jo, já. Proč ty? Nevím. Asi mám lepší tak já to řeknu takhle. Asi mám lepší konekci. Ježíš, přesně. Já vůbec nechápu, že ti to
zdraví. Co? Pozorám. Nice, děkuji. A je tu redal. Is on the way. Cože? Já nechci být tak. Hej, co jsi řekl? Netrefím. No, já mám 374 Gček, tak pryč. No, tady to slady. Snížu cooldown, zvyšuju si damage. Jo! Aha! Mě zabil droid! Ne, ale ono to nebylo tak, že mě zabil droid, ne, ale zbylo mi úplně taková čárečka, já tam utíkal a ten droid lítající tam vedle něj a střílel do mě. A já bych se mohl utek, to v pohodě. Asi si sem dám někam... Kudy oni chodí? Na to. Vy jako... Sakra. Oh. Já se vezmu ten... Jo, on tam On je není. skoro mrtvej, ale... No ale... Já si myslel, že to je někdo jiný, ne? Jo, zvolil jsem. I cože, nemá nějakou damage ten? Já jsem si byl poprvé, takže já jsem navidět nemohl. No. It's a poor job. Yep, yeah, da. Skoro bych možná tu muziku měl vypnout. Budeme natáčet ten jednou, jo? Prosím? Budeme natáčet ten jednou. Jo. Okay. Si to povede. O, sakra. Ano. Ten má strašně velkou damage. Jo. Ty po mně. Já to nevydržím. Oh shit. Jo, ten je nějaký... Taky nechápu. Mně přijde, že má... Dává mi celkem dost. No mě taky. Myslím ne. A jo, no, co se dá dělat? Musíme jim nakopat říčku. Stihne do 10 minut. Nějak už jo. Ah shit, to je dobrý. Tak kde jsi? O, sakra. Co zase malem? Pojď na ten top. Já nemůžu. Ne, malem já bych umřel. Ale teď už tam jdu. Ale tady je turret, minioni tady jsou. Já neumím skákat, já jsem fakt metal. Oh shit.
To ty máš. A neuvěřitelný. Je fakt určitě. No, to nefunguje přes tu. Nefunguje. To zabrodně všem. Super, zase jsem udělal tu samou chybu. Jak chceš? Já to přežiju, snad jestli to budou moby. To se ní musím naučit, já většinou hraju za Lone Stara. No a jsem mrtvej. Ajajajajaj. Aha. Jdem na to. Ty krás. Ty jsi strašně opij. Ještě, že to není ten opičák, toho nesnáším. Jo. A tak, když to hra zapotí, že jo. To už dáme. Bacha. O. Aha. To byla epická hra proti botu. Jsou tam ještě nějaký moby, abych se do nich dohýloval? Ne, teďka jsem je vyžral. Kroci, jsi taková. Jsem jenom realist. Si koupit boty. To si děláš srandu, mu to vidím. No. Ty krásu, to je rychlost, to miluji. Ty to jsou nějaký nafeedovaný, ne? Nejsou nafeedovaný, akorát jsou strašně, nevím, nějakou dobu. Možná, že to jsou No a mě zabije, jo. Ale možná, že to jsou boty, takže mají víc solaru třeba. Protože to mají vyrovnaný. Vypadá to. Já bych radši dementní hráče, než nafeedovaný boty. Jak jinak. To není možný, on mě stunul pod turretou. Bot. Tak to je dobrý. To mě dávají na zadek, tyjo. Hit mám, ale nevím na koho. Musím se radši něco koupit. Si to musíme dát, nemůžeme prohrát proti botu. Už mě tady tak skurveně děkuje. Jestli mi to vyžere.
Tady úplně skáče, děkuji. No. On má míření střely už. Turret na dole. Jsme v bázi, to už jsme zváli. No já zase umírám. No tak, vem to. Polovina dole. Nepušli. Já jsem dole. Lol, já přežil. Pomoz mi. Žiješ. Co velkou regeneraci. Ne, zase tu není žádný mob, abych prostě nemohl mít HPčka. Už jsou tady. Je to tam? Jak to tím botnu? Yeah! Je to tady, tak... Jo. Ty jsi říkal jako, že botí to napsali, ne? Tak... Tady je vidět můj skill. Ve 4. lize jsem, ve 4. Jak to já jsem úplně někde úplně na konci. Takže děkujeme Ve za... 4. Děkujeme za shlédnutí a uvidíme se u dalšího videa buď se mnou, anebo tady s Flamerem. Takže...